Dobrý den, milí diváci. Redakce televize Slovácko pro vás připravila další zprávy z Uherského Hradiště. Jsme rádi, že jste s námi. V budově Reduty začala výstava dětských výtvarných prací. Zapojila se do ní řada škol z bývalého okresu. Tématem byly letos ptáci. Stovky dětí z mateřských škol se ve čtvrtek 29. listopadu přišly podívat na práce své i svých vrstevníků do galerie v Uherskohradišťské Redutě. Jednou ročně ji zaplňují právě výkresy a plastiky vytvořené žáky z mateřských škol. Letos je to s tématem ptáci očima dětí a asi toto téma, protože se věnujeme ekologické výchově a ochraně přírody a to se nám zdálo takové hodně, hodně pěkné. V loni to byly stromy očima dětí, takže to má takovou návaznost. Zahájení výstavy obstarali děti z mateřské školy v Míkovicích, které si připravili vystoupení právě na ptačí téma. To je zároveň součástí celoročního projektu školy, který vyvrcholí projektovým dnem. Na mateřské škole existuje kroužek folklorní, který vede paní učitelka Janinka Štěrbová, která je bohužel momentálně nemocná, ale určitě jí neskazíme její práci a chceme potěšit takovým zpěvem, slavičím tak jak první skřivánek na jaře i všechny, kteří přijdou na naši vernisáž. Výstavy se účastní 21 mateřských škol z celého bývalého okresu. Zájem je tak velký snad i proto, že organizátorky si z došlých prací nevybírají, ale vystaví je všechny. Výběr provedou už učitelky ve školách, které jim dětská dílečka zasílají. Letos by mohly tyto práce zahřát u srdce hned dvakrát. Nás napadla ještě taková bohulibá myšlenka, že ty práce jsou skutečně tak krásné a ty nápady tak vynikající, že nabídneme ty výkresy do dražby, takže to máme takové letos poprvé, ale zkusíme to, nemáme s tím zkušenosti, ale snad to vyjde. Aukce se uskuteční ve čtvrtek 13. prosince dopoledne. Organizátoři na ně chtějí pozvat podnikatele z Hradišťska. Přijít a vydražit nějakou dětskou práci, ale může skutečně každý. Zastupitelé se na svém posledním zasedání dozvěděli, jak se vyvíjí letošní hospodaření s penězi. Město zároveň dává dohromady rozpočet na příští rok. Městský rozpočet Uherského Hradiště, podobně jako dalších měst, prochází během roku řadou úprav. Mění se jak položka příjmů, tak pochopitelně i výdajů. Skutečné financování města se letos zatím vyvíjí lépe, než tvůrci rozpočtu předpokládali. Do konce měsíce září proběhlo několik změn rozpočtových opatření, které reagují na danou situaci a můžeme říct, že se nám daří to hospodaření města podle toho rozpočtu, který jsme si stanovili, naplňovat. Čili ten rozpočet, když sestavujeme, snažíme se sestavovat konzervativně, to znamená předpokládat, předjímat nějaké ty rizika, která se mohou objevit. Původně plánované příjmy měly činit 561 milionů a výdaje 719 milionů. Město tedy předpokládalo schodek ve výši 157 milionů korun. Po úpravách rozpočtu se rozdíl v příjmech a výdajích ještě o 12 milionů prohloubil. Skutečnost je však v tuto chvíli úplně jiná. Příjmy se daří naplňovat rychleji a tak schodek zatím dosáhl jen 35% plánované výše a činí 60 milionů korun. I to je samozřejmě hodně. Rozpočet města je schodkový, ale ten schodek je vždycky krytý prostředky, které má město u správců cenných papírů, tak nebo také ve svých volných zdrojích. Město se chce v příštím roce zadlužit méně. Návrh rozpočtu na rok 2013 totiž zatím předpokládá příjmy 588 milionů a výdaje téměř 632 milionů, takže schodek by měl být necelých 44 milionů korun. Dlouhá léta čekají obyvatelé Míkovic na opravu komunikace na ulici Podboří. Teď už této stavební akci konečně brání jen počasí. Na jaře příštího roku začne oprava 500 metrů dlouhé komunikace na ulici Podboří v místní části Uherského Hradiště Míkovice. Město před několika dny rozhodlo o tom, kdo ji bude realizovat. Ulice je tu skutečně v kritickém stavu. Konstrukce vozovky je rozpadla, v podstatě v některých místech už vytéká voda z podvozovky zpátky na vozovku. Ulice je široká pouze 3 metry, jelikož je z kopce, takže vlastně při větším dešti teče voda po celé ulici a vlastně ve větší části.
části té ulice potom ta vrstva vody už dosahuje několika až desítek centimetrů. Stavba už přitom měla být dávno hotová. Město ji poprvé zařadilo mezi důležité investice v roce 2008. Nikdo ale netušil, jak dlouho bude trvat převod pozemků. Je to kvůli jednomu pozemku, který je pod současnou vozovkou, a převod pozemků ze státu na město trval více jak 4 roky, což víceméně odložilo tu investici. Kromě nového povrchu širokého 5 metrů tu přibudou zpomalovací prvky a stavba vyřeší také odvodnění vozovky. Zvýšení komfortu obyvatel přinesou nové zelené plochy, veřejné osvětlení a rekonstrukce parkoviště u hřbitova, které má plochu 120 metrů čtverečních. Uherské Hradiště bude i v příštích letech zlepšovat povrchy vozovek a chodníků ve svých okrajových částech. Na řadu zřejmě přijdou sady. Reagujeme na situaci, kdy svak dělá rekonstrukci vodovodu a kanalizace v místní části sady v ulicích Malostranská, Vřesová, Ztracená, Spálená. Pochopitelně při takovéto rekonstrukci dojde k otevření současných komunikací a následně poté bychom chtěli tyto komunikace opravit. Oprava komunikace na ulici Podboří v Mníkovicích by měla trvat do konce června a bude stát 4,5 milionu korun. Městský úřad vybuduje centrální spisovnu, jednak tím vyhoví zákonu o archivnictví a především soustředí spisy, které má v několika budovách na jednom místě. Bývalá kotelna základní školy UNESCO se stane centrální spisovnou městského úřadu v Uherském Hradišti. O radikální změně ve využívání tohoto objektu rozhodla nedávno městská rada. Kotelna je blízko radnice a je volná. Podle zákona o archivnictví musí mít každý úřad svoji centrální spisovnu nebo centrální archiv, chcete-li. Doposud máme naše archivy v několika budovách a máme je taktéž hodně v kancelářích, a proto skutečně ta nutnost už je na nejvýš nezbytná. K dispozici bude 1500 metrů čtverečních úložné plochy. Tiskoviny tu budou v bezpečí také při případných povodních. Po stavebních úpravách koupí město do spisovny moderní techniku a napojí ji na počítačovou síť. Speciální software, který bude ovládat veškeré regály, které tam budou. Počítáme zde s rotačními pojízdnými regály, které budou k dispozici. Bude to v kompetenci jednoho zaměstnance, který se bude orientovat v těch spisech a který je bude na požádání a samozřejmě proti podpisu vydávat. Podle zákona musí město některé tiskoviny uložit na 5, jiné dokonce na 10 let. Pak je předává státnímu okresnímu archivu. Budeme zde shromažďovat v vozovkách tzv. Mrtvý archiv, který bezprostředně úředníci nepotřebují. Stavba a vybavení spisovny zaberou čas do konce února příštího roku. Vyžádají si přitom investici ve výši 2,5 milionu korun. Před 6 lety se Lucie Hrochová dostala k mandalám, specifickým magickým kruhům, které ve východní filozofii symbolizují jednotu. Zaujaly ji natolik, že je začala kreslit a vydávat v knihách. Zatím poslední publikace se dočkala křtu v Centru osobního rozvoje v Uherském Hradišti. Barevný symbol rovnováhy, to je mandala. V sanskrtu toto slovo znamená kruh, který jako harmonická forma představuje jednotu. Svůj osobitý přístup k mandalám už několik let prezentuje Lucie Hrochová, která všem zájemcům umožňuje relaxovat s pastelkami. Její zatím poslední kniha s nevybarvenými kruhy a symboly se dočkala křtu v kruhu příznivců 23. listopadu v Centru osobního rozvoje a zdravého životního stylu na Splávku v Uherském Hradišti. On si mě to tak našlo, bych řekla. Protože jsem dělala kurz kineziologie u paní Zavadilové ve Zlíně a součástí toho kurzu byla i automatická kresba. A poté, co se mi to vůbec nedařilo, ta automatická kresba, tak asi po druhém kurzu už to bylo lepší a potom jsem ty mandaly nějak začala kreslit. Po nepříliš zručných začátcích dnes není ani památky a Lucie Hrochová má na kontě 5 publikací, mezi nimi třeba i pohádkové mandaly. Ústřední postavou těchto výpravných omalovánek je Hanička, která objevuje krásy přírody. Děti se u nich učí jakoby se naladit na to svoje nitro, na to pěkné v sobě nebo na pěkné vzpomínky v sobě a potom vlastně to předat do toho obrázku, jo, jakoby ten pocit překreslit. A podobně se potom pracuje i s těma pro ty dospělé. K relaxaci a sebepoznávání slouží i harmonizující obrázky pro dospělé. Ty mandaly se kreslí v takovém nějakém meditativním naladění. Já je aspoň kreslím s takovou nějakou touhou pomoci lidem. Potom můžou s tím i pracovat jakoby sami na sobě. Jo, dá se to vymalovávat tak jako malovánky, ale je možné vlastně
tím i nějakým způsobem pracovat jako terapeuticky. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Budu se na vás těšit u některého z dalších vydání magazínu z Uherského Hradiště.